Jak bys viděl ten poměr, kolik mít bitcoinů versus akcie versus nemovitosti? Je to hrozně individuální. Znám lidi, co mají 90% prostě svou v kryptoměnách. A já osobně mám teďka konkrétně třeba 20%, a jinak mám akciový. Jsou lidi, co by si v životě kryptoměny nekoupili, protože tomu nevěří. Je to tak strašně individuální, že to si člověk musí prostě o tom něco nastudovat, znát svoje riziko, jaký je investor, vědět, že kryptoměny jsou více volatilní, tedy minulý rok jsme to viděli, minus 65%, to ti třeba ten index tolik neudělá, ani ty akcie, jo, že Bitcoin by minus 65, minus 70 za ten rok. Tesla ti může, viď? Samozřejmě Tesla může, ale když koupíš celý index, tak ten byl minus 16, takže to zase méně volatilní, to znamená méně to spadne, takže člověk musí znát sebe, musí znát svoje riziko a podle toho prostě investovat, není prostě poučka. Tak 20%, to si myslím, že patříš mezi ty už odvážnější investory, mezi takový ty docela si myslím držáky kryptoměnový. Ono je to taky tím, že už toto investuju hodně, takže dlouho, takže ono to zase narostlo, no, víš. Ono takže, to narostlo. Takže ta investice počáš byla možná jako menší, ale teďka už to narostlo. I byť je to teďka dole, tak to narostlo do téhle jako výše.